Vítejte u sledování prvního pořadu Šrumec z Vlacháče v roce 2021. Budova bývalé mateřské školy na sídlišti ustoupila nové výstavbě. Provoz v ní začal v roce 1975. Její součástí byla velká zahrada a vlastní kuchyně. V září 1992 se mateřská škola přestěhovala do samostatného pavilonu v areálu základní školy, kde sídlí dosud. Stěhování mateřské školy se tehdy neobešlo bez potíží a nebyl jim konec ještě v březnu 1993. Jak zaznamenal kronikář Jan Křtitel Horák, jednalo se o neshody mezi tehdejší ředitelkou a učitelkami. Co ztraceného času, zbytečné práce tyto osobní půtky přinesly starostovi, členům obecního zastupitelstva, školskému úřadu, školní inspekci, rodičům, okresním novinám, občanům, snad nedokáže nikdo spočítat. V neposlední řadě zcela určitě nepřispěli k radosti malým dětem ve školce samotné. A přitom vše je v porovnání s jinými problémy tak malicherné, zapsal do obecní kroniky. Právě spolu stojíme na místě, který určitě dobře znáte, nebo všichni dobře znáte. Jedná se o teď už bývalou budovu mateřské školky. Pane starosto, připomeňte, co tady bývalo v tomhle objektu. Později se zde kompletovala nějaká elektrika, později Vlachtextil a podobně, nějaká ubytovna pro firmu Avik, ubytovna pro zaměstnance. A teď už teda objekt byl úplně, dá se říct, opuštěný, zdevastovaný, zatékalo do něj, střecha byla špatná, celý plášť byl špatný a my potřebujeme tenhle ten prostor pro další výstavbu a rozvoj ve Vlachově Březí, tak jsme se rozhodli budovu odstranit. V podstatě si demolici provádíme ve vlastní režii, takže nám akorát pomáhala firma Richarda Fialy z Prachatic. Uvažovalo se o tom, že zůstane třeba část té budovy, anebo bylo jasné od začátku, že půjde po ty základy v podstatě? Jeden ze záměrů byl, že zůstane taková ta první část, ten vstupní pavilon, kde by mělo být komunitní centrum, nějaká chráněná dílna, ale protože z tohohle projektu sešlo, tak se vypracovává nový a tady už opravdu celý objekt překáží, takže je dobře, aby byl odstraněn úplně celý a pozemek budeme potřebovat pro výstavbu jiného objektu. Už víte jakého? Tak slíbili jsme a rádi bychom tady postavili nějaké pobytové zařízení pro seniory nebo komunitní dům seniorů. Zpracováváme studii, takže chceme být připraveni, aby jsme měli projekt a aby jsme měli stavební pozemek. Takže zatím tenhle prostor bude opuštěn? Zatím tenhle prostor budeme připravovat tak jako staveniště pro budoucí výstavbu. Co ta příprava zahrnuje? Příprava zahrnuje především vypracování projektové dokumentace, zajistit všechna povolení, no potom teda zajistit financování a v neposlední řadě to bude určitě nějaké výběrové řízení pro dodavatele stavby. Pane starosto, to torzo, co tady máme možnost vidět, tak to tady zůstane nebo nezůstane? Ne, tohleto torzo budeme pokračovat v demolici. Samo sebou materiály recyklujeme, takže teď si musíme udělat na mezideponii trošku pořádek a pustíme se do dalších prací, aby jsme i tohleto zlikvidovali. Kdyby osobně byste si přál, aby tady stál nový objekt, o kterém jste mluvil?
No, co se mě týče, já bych byl strašně rád, kdyby v příštím roce mohlo být aspoň hotové výběrové řízení, zajištěno financování a mohlo by se, i kdyby jenom tohle to bylo hotové, budu spokojený. Naproti pozemku se zdemolovanou mateřskou školou je budova pošty. Proslechlo se, že Česká pošta chce objekt prodat, což by mohlo znamenat konec poštovního úřadu ve městě. O stanovisko jsme požádali tiskového mluvčího České pošty Matyáše Vitíka. V současné době nehodláme prodávat budovu ve Vlachově Březí, kde sídlí pobočka České pošty. To znamená, že o své poštovní služby místní občané určitě nepřijdou. Tak doufejme, že to vydrží. To vydrží, ano. Takže ty informace o tom, že se to objevilo někde v nabídce realitní kanceláře, tak to je hloupost. Jo, co jsem prostě zjišťoval, tak jakoby není to ani v nějakém jakoby střednědobém plánu, že bychom se té budovy zbavovali. Na uzavření škol kvůli koronavirové epidemii od 1. března reaguje ředitel základní školy profesora Josefa Brože Michal Novotný a přidá plány, které se týkají školní zahrady. 1. března se neotevřou dveře ani pro žáky prvních a druhých tříd, které jsme tady několik týdnů po sobě vydávali, a neotevřou se ani pro avizované deváťáky, kteří měli také nastoupit. Tak učitelům nezbývá nic jiného, než opět sednout ke strojům a skrz obrazovky se spojovat se svými žáky, tak jak tomu je celý rok, již od března. A to, co paní učitelky a páni učitelé umí velmi dobře, online vyučování, distanční vzdělávání na základní škole Vlachov Březí. Jaké akce ještě plánujete, pokud se plánovat něco dá v téhle době? Plánuje hodně. Rekonstrukce v průběhu koronavirové krize ve škole pokračují, ty se nezastavily. A nyní stojíme na zahradě před starou budovou základní školy a tento prostor bychom chtěli také zrekonstruovat, dát tomu podobu takovou, jakou měla tato školní zahrada při samotném vzniku celé budovy v roce 1899 a dát tomu jakýsi historický ráz. Jak se tahle plocha, tenhle pozemek promění? Naše školní zahrada bude nejen osázena novými stromy ovocnými, jejíž výběrem a osázením pomáhá paní Lebedová z Uhřic, ale tento prostor dostane i vzhled environmentální, funkci environmentální a výchovný, neboť zde vznikne geologická expozice, jakási přírodní učebna. Tuto přírodní učebnu nám pomůže s její realizací a s výběrem hornin a strukturou pan magistr Ivan Lauda, který je vystudovaný geolog a člověk, který se nabídky chopil a řekl, že nám s tím pomůže. Kdy tady budou lidově řečeno šutry a ovocné stromy, pane řediteli? No, chtěli bychom do konce září mít tu geologickou expozici, tu geologickou učebnu hotovou. A co se týká stromů, tak bychom chtěli řádově do měsíce. Se starostou města Vlachovo-Březí Lubomírem Dragounem jsme se přesunuli na místo, kudy povede silniční obchvat. Tady v tom místě už bychom se měli napojovat vlastně na silnici na Volyni, Strakonice a Prahu. Poněkud se tady změní teda tvar křižovatky, kdy silnice z města bude potom nasměrovaná kolmo na trasu toho obchvatu. Když se podíváme na tu druhou stranu, tam vidíme ten topol velký, takže tudy povede? Ano, ano, zhruba přijede od toho vysokého stromu, tam, který vidíme, takže to bude v trase obchvatu. Ta křižovatka, to rozšíření veškerý silniční, zasáhne poněkud do areálu Rena, takže Reno obětuje kus svého pozemku, který se budeme snažit jim někde nahradit. A jak jste na tom, co se týče pozemků? Co se týká pozemků, tak zastupitelstvo města schválilo smlouvu o budoucí smlouvě směnné, takže veškeré naše pozemky budou směněny za pozemky kraje, který potom nějakým způsobem po výstavbě obchvatu nebude potřebovat. To budou sjezdy, chodník okolo obchvatu, takže tyhle ty pozemky my dostaneme zpátky. Za ně my předáme kraji pozemky, které v současné době vlastníme a které vlastně, na kterých bude ležet obchvat. Takže už si myslím, že
Správa silnic, která pro kraj zpracovává tyhle ty pozemkové směny a výkupy, budou v pořádku a nebude nic bránit výstavbě obchvatu, stavební povolení platí, takže si myslím, že kraj teď bude muset zajistit financování, potom výběr firmy a můžeme stavět obchvat, nebo ne my, kraj. A výhled podle vás, kdyby se mohl začít stavět? No, kdyby bylo zajištěné financování, tak si myslím, že by dokázali vybrat firmu ještě v letošním roce a mohlo by se začít v letošním roce. Ale opravdu nevím, jakým způsobem bude kraj obchvat financovat, takže tohle to já nedokážu říct. Zastupitelé města Vlachovo Březí na únorovém zasedání projednali změny územního plánu. S jakým výsledkem? Změna číslo 2 územního plánu je schválená, není splatněná, protože nebyly zveřejněny materiály, které jsme neměli vypracovány úplně dokonale. A změna číslo 1 byla schválena teď na posledním zastupitelstvu, na posledním jednání zastupitelstva 15. února. Takže teď jsou zveřejněné materiály a 3. března nabyly účinnosti změna číslo 1 i změna číslo 2 územního plánu pro Vlachovo Březí. Změna číslo 1, tam šlo především o nějaké technické nedostatky při zpracování územního plánu, které byly napadeny a krajský úřad zneplatnil část, tuhle tu část územního plánu, která se teda přepracovávala ve změně číslo 1. A myslím si, že hlavním bodem byla ekofarma v Horním Kožlí, kdy teda popis vlastností pozemku, respektive staveb, které můžou být na pozemku realizovány, zůstal zachován. A pro tenhle ten popis je nutný název plochy jako smíšená a výrobní plocha, nikoliv jako skladování a výroba. Takže tohle se napravilo. Takže to se napravilo, námitky byly vypořádány, takže teďko vyjde v účinnost změna číslo 1, změna číslo 2 a práce na změně číslo 3 probíhají. Ty má teďko na stole projektant, takže počkáme zase, až projektant zpracuje změnu číslo 3, bude veřejně projednána a bude se schvalovat změna číslo 3. Pane starosto, když hovoříte o tom, že chystáte změnu číslo 3 územního plánu města Vlachovo Březí, tak lze ještě eventuálně zařadit nějaké podněty od občanů, nějaké požadavky? Nyní už nikoliv. Změna číslo 3 územního plánu už je schválena zastupitelstvem a je zadaná u projektanta, takže projektant teďko zpracovává. Vlastně se k tomu sehnali všechna stanoviska dotčených orgánů a projektant tyhle ty podmínky a ty požadavky na změnu číslo 3 zpracovává do územního plánu, takže tohle to už běží, tam nemůžeme nic změnit. Pokud budou další požadavky na změnu, musíme zahájit změnu číslo 4 územního plánu. Novou šéfovou městské knihovny ve Vlachově Březí je Petra Stejskalová. Tady je její první rozhovor do Šrumce. Náhubek mám dobře, jo? Jo, dobře. No, takže mě stejně nikdo nepozná. Dobrý, to je takhle dobře. Tak vzhledem tomu, že už nastupuju takhle od října, už od října tady jsem, tak to není takové nové těšení. Je to takové běžné velké těšení. A, tak, takhle není k tomu co říct. No je, protože vy říkáte, že už jste tady od října. Ano. Ale nastupujete až v začátkem ledna. Ne. Já jsem tady od října zaměstnanec a paní Franková je tou ředitelkou. A zřejmě se naše role obrátí od 1. Ano, ledna. Přesně. Nebo který ten den to je, co se nastupuje do práce po 1. lednu. A já budu ta paní ředitelka a paní Franková bude ta zaměstnankyně. Jaké je to přebírat po těch letech a právě od ní funkci ředitelky městské knihovny? Ředitelky? No. No, je to moc příjemné, protože my se s paní Frankovou známe v podstatě celou dobu, co tady pracuje. Paní Franková nastoupila do knihovny, když já jsem nastoupila tady ve Březí do první třídy a naši mě přihlásili do knihovny. Takže se známe těch 47 nebo 48 nebo kolik let. Připomeňte vaše vazby nebo vazbu na Vlachovo Březí. Tak narodila jsem se v Prachaticích, protože tam byla porodnice, jinak bych se byla narodila tady, pochopitelně. A vyrostla jsem tady. Můj dědeček byl tady ředitelem školy. A když už jsem tady nebydlela, tak
jsem sem jezdila na všechny prázdniny a většinu víkendů a když jsem byla na mateřské, tak jsme tady trávili hodně široké léto, to znamená od května až do takového začátku října. A pak když babička byla už potom nepříliš mohoucí, tak jsme se s maminkou a s její sestrou oni střídali, takže jsem tady vlastně asi 3 roky byla tak na střídačku. Řekněme 5 dní a pak nějakou domů s rodinou a zase 5 dní a takhle jsme to vedli asi 3 roky, než babička zemřela. V té době jsem tady čím dál tím víc na střídačku a teď už jsem tu vlastně pořád. Povězte mi, jaké novinky chystáte? Předpokládám, že novinky chystá radnice. A v jakém to smyslu? No, kněhovna by se měla stěhovat na zámek a to je, myslím, dost velká novinka. Budete mít možnost mluvit do toho, jak ten prostor bude uspůsoben právě pro knihovnu, nebo už do toho mluvíte, aby se nestalo, že by vám ten prostor nevyhovoval? Tak byla by dobré odpovědět diplomaticky, že? Jak chcete. Tak předpokládám, že pan starosta a radní mi dají určitý prostor, abych mohla třeba říct, že tohleto ne, nebo tohleto jo. Myslím, že dávají. Mluvila jsem s panem starostou docela obsáhle o téhle věci a řekla bych, že jsme byli oba spokojeni. Tak se budeme těšit do nových prostor. A propos, kdy tak odhadujete, že bychom mohli navštívit knihovnu v nových prostorách? Tak to si netroufám odhadnout. Ten projekt obnovy nebo revitalizace zámku je, řekněme, do konce tohoto školního roku termín. Ale to je jenom ten objekt, ta stavba. A vybavení knihovny zabere předpokládám nějaký čas, protože ten prostor je výrazně větší než tento prostor, tak bude třeba ho nově zařídit, aspoň nově z části zařídit a bude to zámek. Máme nové webové stránky, naše veřejné webové stránky pouze a jedině pro knihovnu. Tady jsou. Od září 2020 jsme sledovali proměnu nevyužívané místnosti v hasičárně na Pražské Třídě. Nyní se nacházíme v naší budoucí šatně pro výjezdovou jednotku, protože většinou všichni jsme dole mezi těma autama a když je nějaký výjezd, tak je to takový úplně nezdravý, aby tam člověk běhal mezi těma autama, když se třeba rozjíždí nebo něco, může se stát nějaký problém. Ono už asi ani z právního hlediska by to by ani nemělo. A hlavně je tam dole zima a když člověk přijede z toho výjezdu, je promočený, tak ani ty věci mu tam pořádně neuschnou, jo? Musíme si brát domů, aby to uschlo. Tak jsme tady prostě vyklidili takovouhle místnost, která tady byla. Nějak jsme ji jako nějak pořádně nepoužívali. No a dostali jsme nápad, že bychom tady zrealizovali šatnu. Když jsme se byli zeptat na obci, tak nám tam vyšli vstříc, že teda jo. Takže jsme to začali vlastně vyklízet a tady se začíná budovat naše nová šatna, naše nový zázemí jednotky. Jak to tady bude vypadat po té vaší úpravě? My jsme všechno vlastně vyklidili, vytrhali, byl tady nějaký starý koberec, to se všechno dalo pryč. Během příštího týdne se udělá hydroizolační stěrka, samoizolační stěrka a potom tady bude nějaký těžký, opravdu zátěžový, pořádný lino, i teplý, aby to vydrželo, jak na tom chodíme s těma našima zásobovými botama. Mělo by to vypadat tak, že vlastně od toho okna po celé tady té dílce, tady té stěny plus tady by měly být nové skřínky. Už jsme si vybrali nějakou barvu, máme nějakou variantu, ještě nemáme úplně ten 3D návrh, ale vypadá to, že to asi bude tak jako fungovat. Budou v nějaké výšce asi 60 cm, protože budou z lamina, nechceme ty zásobní boty dávat do toho lamina, to by asi dlouho nevydrželo, když přejedeme v nějakého ohně nebo ze soli, ze sněhu. Takže už jsme na to přemýšleli, aby se nechali pěkně vytřít. Každá střínka by měla být osvětlená, jo. Každý hasič tam bude mít vlastně svoje těžký vlastní kabáty, těžký hadry, jak se tomu říká, výjezdový, a i místo potom na civil, aby se tam mohl přemíknout. Pokročili jsme docela dost, protože se místnost se celá kompletně vyklidila, napenetrovala, vybílila, udělala se tady něco malinko s elektroinstalační věci, nějaký zásuvky se doplňují, co budeme potřebovat. Položila se zde hydroizolace, stěrka, je tady vidulová podlaha, kterou nám vlastně zřídilo město, za což moc děkujeme, protože až takovou pěknou kvalitní teplou podlahu jsme opravdu nečekali. Dál doděláváme ještě starý stůl, vlastně to bude kuchyňka a budeme mít tady nějaké lahve, nějaké prostě místo na tu dýchací techniku a na ty chemické věci, to se kouká TSU.
polovině ledna by už tady měly nainstalovaný kompletně skřínky a za své výjezdová jednotka by se sem měla nastěhovat pěkně do tepla a jsme tu velký komfortnější, než to bylo teď. Můžu říct, že dneska, k dnešnímu dni, už jsme tady zabydlení. Už tady vůbec můžeme vyjíždět. K dnešnímu dni, to je 28. února. Vyrobili jsme si tady celý stůl pro chemickou službu, pro dechací techniku a pro ty všechny chemické věci, co tady budou, s umyvadlem, s teplou, se studenou vodou, aby i ty masky, ty dýchací přístroje se mohly nějak pěkně opláchnout. Je tam i nějaká kuchyňka, když tady budeme čekat na nějaké pohotovosti, aby se si mohli uvařit nějaký kafe, nějakou polívku, párek, že jo. Teď jsme měli možnost vidět kontrolu dýchacího přístroje. Kluci tady pravidelně trénujou složení, rozložení, laickou kontrolu před výjezdem tohoto dýchacího přístroje. Takže tohle zázemí se vám hodí i pro tyhle účely. Je to perfektní, protože předtím všechno tohle jsme dělali v garáži na zemi. Člověk by toho kleče, ale měl se za ně pořád někam dát, jo. Byla tam zima, dá se, že se i na ty lahve prášilo, tady je to přece jenom suchu v teple. Je to opravdu prostě komfortní zázemí. Udělal se tady záchod, boiler, teplá voda, takže sprchový kout, člověk si může pěkně vykoupat. Bylo to asi docela příjemný, ještě nevíme, že se to neskoušeli. No a udělala se vlastně výmalba, ledkový světla. No a nainstalovali se ty skřínky, jo. Jako bylo tady práce dost, ono tak nevypadá, ale prostě jsme se tady nadřeli. Je to takzvaně na míru, že vám to vyhovuje, abyste tam uložili to, co potřebujete? Vymýšleli jsme to tady s panem Frčkem, ten měl taky docela dobrý návrh, my jsme měli tomu taky nějaký návrh, takže jsme to tak nějak skloubili dohromady. Vzniklo z toho to, co tady vlastně jako vidíte. A jsme s tím teda maximálně spokojení, jo. Jsou tu skřínky perfektně široký, člověk si tam může odložit i svoje civilní věci. Vezme si zásahový, skřínka nebo polička na nějaké odložení nějakých osobních věcí. Parádní, opravdu parádní, jsme tady s tím moc spokojení. Je to opravdu dělaný na míru, bylo to rozmířený tady kompletně a jak jsme si to vymysleli, tak dá se říct, že tak to tady je. Já jsem hrozně rád, že na to pan starosta přistoupil, protože opravdu tohleto už je opravdu zázemí na úrovni. Opravdu na úrovni, potom když jsou nějaké ty polomy, povodně nebo požáry na nějaké pohotovosti na stanicích, tak opravdu už máme komfortně kde žít, no, třeba tu 24. Když Rieschler porovná to, jaký byly podmínky, když jste tady neměli tuhle místnost, tak to srovnání vypadá jak? No, bylo to tak nějak těžký, ale dalo se to. Ale poměrně tady tyhle podmínky jsou hodně lepší, je to útulnější a dá se tady vydržet 24 hodin a je to krása. Mám tady, když přiběhnu a mám krátký nebo nemám ponožky, takže tady mám ponožky náhradní, nějaký dlouhý, pak tady mám tričko na převlečení, pak když přiběhnu ke skřínce, takže se převleču, vytáhám, mám zásahové boty a zásahové kalhoty. Pro rychlejší oblečení mám zásahové kalhoty navlečené na botle, takže skočím do bot, natáhnu si kalhoty, beru si kabát, z kabátu si vytahávám kuklu, kterou si dávám na hlavu, pak si beru kabát, nadávám si kabát, potom si beru helmu a tu si nasadím, než vyběhnu, nasadím si helmu a běžím do auta. Když tohle kluci hezky vyprávěli, co si všechno beru na sebe a ono to vypadalo, že bylo docela pomalý, tak teď by se toho mohli vyzkoušet docela ostro, že se jim spustí tady poplach a kluci to udělají tak, jak to má být v reálu, co? Tak spustíme poplach? Tak to spust. Cvičně. Spokojený, protože jak jsme tady nově, tak se tady musíme ještě to trénovat, to převlíkání. Takže kluci jsou docela dobře natrénovaný, no ale takhle to má vypadat, že jo? Potom ta jednotka vyjíždí do 4 minut. Na závěr prvního letošního Šrumce z Vlacháče vzpomínka na 23. únor 2019, kdy jsme se Stanislavem Falářem natáčeli masopust. Teď,
Slepice se tenkrát pelešily bez roušek či respirátorů a obrázky tančících maškar letěly vir nevir daleko do světa. Jak jste si dnes vychutnal návštěvu maškar? Úplně úžasně jsem si vychutnal návštěvu maškar. Hlavní slepice přišla, vypelešila se, tak bylo úžasně. Co jste jim dal jako deputát? Všimný, jako každý. Hlavně, aby to teklo. Takže kozlovka? Kozlovka a nějaký financ. Ale kdo vlastně ten hlavní tady? Jako, kdo to má? Vy, jo, slepice. Co? Jo. Jste jako ty hlavní. Zelená. A je zelená. To. Kam to pošlete tohle? No tak hezky. Tak, no. Kam to pošlete domů? No. Jo. No. To budou koukat. Doma.